Wow, tak za tohle utratím mega hodně gemů dneska. Ty kráso. Wow, wow, wow. Dámy a pánové, ve hře už není muzika Bad Randoms, ale je modrý lobby, jako bychom se vrátili několik let dozadu, ale nejsou tam lebky, je tam něco jiného, protože ve hře je hustá novinka a taky dvě speciální věci, které se s tím pojí a hodně lidí o tom neví. Dnes se na to půjdeme kouknout. Jinak, dámy a pánové, důležitý info, protože zhruba za 14 dní vyjde novej speciální školní merch. Mega se těším, protože jsou tam skvělý kousky. A ještě info k tady tomuhle letnímu tričku. Už tam je poslední XXLko, 3XLka. Lko už není, Mko je tam jedno a pak je tam myslím 5 XSek a Sek a jinak dětský už nejsou. Takže pokud byste ještě chtěli, ukořistěte si ho a buďte ready potom na školu zhruba za 14 dní si můžete objednat svoje úžasné kousky. Let's go! Čau ty lidi, tady Jakub Destroy, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes se půjdeme kouknout na ty dvě special věci, které jsem vám říkal na začátku. A taky zaklikněte si prosím vás odběr, protože strašně moc vás se dívá bez odběru. Odběr, like a dámy a pánové, nebudem to zdržovat, jdeme rovnou do hry, protože úplně na mě vyskočila trošku nostalgie, když jsem viděl to modrý lobby a říkám si WTF, ale taky vidím, ještě než se koukneme na to přímo, takže vlevo dole už se blížím k 70. týru. Já věřím, že už to plno z vás má, protože jak víte, jestli jste viděli minulý video, já jsem bohužel teďka nemohl tolik vydávat, jelikož jsem byl nemocný, jsem ještě nemocný, mám antibiotika. Tak tohle bychom dneska mohli zvládnout, tohle bychom dneska už mohli taky zandat. Nemohl jsem hrát tolik, ale myslím si, že dneska to tam lupnem, protože je ve hře i Double Token Event, tak si to určitě zapněte. No, a ještě než se koukneme do toho samotného shopu, tak abyste někteří věděli, o co go, tak tady mám asi jen 40-sekundový video, který vám řekne o dost víc. Jdeme na to. Protože tohle, dámy a pánové, je spolupráce s BT21, já to tolik neznám, můžete mi klidně napsat dolů do komentářů o tom víc. Ale tohle je brutálně hustý. Podle mě je to nějaký brand, který strašně jede v Japonsku, nebo celkově v Ázii. Jestli se pletu, řekněte mi, jestli je to třeba v Americe, ale myslím, že to je takhle. Jsou to postavy, které jsem do té doby neznal, ale je to ve spolupráci BT21 Aligned Friends. A já vám ještě řeknu možná jednu docela special věc tady k tomuhle. A Brutus, koukněte se na to. Úplně hustý nový skiny a to na různé rarity. Ale to není všechno. Není to vše, jo? Tyhle postavičky jsou od Line Friends a jako, že takovýhle cute jako věci tam dělají. A já jsem se chtěl zeptat vás, jo, jestli by, kdyby bylo něco jako z Brawlu oficiálního, že by to šlo koupit, jestli byste si to koupili, protože ta možnost se tu možná naskytne. Dejte mi vědět, protože všechny věci, co jsou na netu, tak jsou fake, jsou z Asie, jako random, bez brandu udělaný, prostě takový ty trička někde, co si, to jsou prostě fakt věci, které oficiálně Brawl Stars neprodává, ale něco nejspíš bude. Prostě, aby to bylo tady u nás, v Česku a Slovensku a mohl si to každý koupit. Takže to mi dejte vědět, nicméně teď už jdeme do toho shopu, ať vám můžu říct ty novinky, které tam jsou. Je to tady, dámy a pánové, freecoiny, beru to hnedka instantně a nemám. Jo, je to tady, ale počkejte, jako řeknete si skin 140 gemů, vyčkejte si, dámy a pánové, nemám kód Destro v shopu, plno z vás je teďka označovalo, že si kupujete gemy, že si kupujete Brawl Pass, já jsem přesdíloval několik z vás na Instagramu, děkuju všem, kteří mě podporujete kódem Destro, protože fakt je to velká podpora a když už něco kupujete za peníze, jako oferky nebo gemy, tak ho tam prosím mějte zadanej. Tak je tam, musel jsem ho obnovit, protože každých 7 dní mizí a to mizí i vám v jakékoliv Supercell hře, tak si ho prosím každých 7 dní obnovujte. No a teďka, dámy a pánové, koukejte na to. Schválně, napište mi komentář, který se vám líbí postupně nejvíc, jo, ty skiny. A já začnu od nejhoršího. Já začnu od nejhoršího. Ale jako bude těžký vybrat se ten nejhorší, ale hnedka i tím nejhorším vám odemknu jednu věc, kterou je taková special k tomu, ale potom bude ještě další a další. No, je strašně těžký vybrat, kdo je tady z těchto nejhorší nebo nejlepší, protože mně přijdou, že jsou cute a jako hezcí úplně všichni a s tím, co dostaneme ještě k tomu, tak je to za mě ještě jako fakt super skin i s tou cenou, kterou tam je, uvidíte za chvilku, ale teďka jako chci to spíš rozdělit na takový dva týry, jo, který mi přijdou jako
takovej jakože je pěkný, ale tolik se nehodí k té postavě a potom, že je pěkný a hodí se to jako prase. Já bych asi začal tím Edgarem, je to takový docela jako random, úplně fakt jako to srdce úplně skočilo, ale jako jo, je to hustý, je to úplně, ten skin prostě nabral úplně jiný nádech, protože malá hlava Edgara je najednou obrovský srdce, jo. Takže toho bych vzal takhle, určitě ho berem, protože chci určitě Edgara teďka hrát za to srdce, protože vždycky, když někdo se spustí ve hře, je tam taková obrovská červená hlava, tak to je pecka. A tady je první věc, dámy a pánové, ke každému tomuhle BT21 spolupráci Brawl Staru máte pin zdarma, zlatý, speciální, a to si nemusíte kupovat všechny, prostě tu postavu, kterou si koupíte, tak hnedka na to dostanete, takže už to tam mám. Další jako... Ten tyk si myslím, že mohl být jako lepší, ale třeba toto. To je mazec. Možná to ani, já nemůžu dát ty dvě vrstvy, nemůžu dát ty dvě vrstvy, tohle je prostě hustý, mně se tohle líbí, mně se tohle upřímně líbí. Tenhle pes prostě, nebo co to je, je úplně skvělý. A Bibina podle mě najednou měří dvakrát tolik, než měřila předtím, jo, takže tu si musíme nabrat taky, protože tohle, ne, tahle nemůže být dvojce, nemůže, beru to zpátky, nemůže, nemůže, a wow, bublina, ještě. Co? Ono to dělá víc věcí naraz, já jsem vůbec nevěděl, že ty piny dělají víc. Většinou máte jedno jakože co udělá ten pin, ne? Ale tady toho těch gest jako obličejových, nebo jak se tomu řekne, mimiky, prostě udělalo to úplně mega moc. WTF, to jsem ani nevěděl, že to dělá. No a teďka ten tik je za mě takovej, jako jo, je to dobrý, ale tolik se to nemění, nevidím v tom tolik ten vibe, ale prostě jo, je to dobrý skin, je to dobrý skin, protože je tam ten týpek, já nevím ani jak se jmenuje, ten hnědej, a jako hodí se to k tomu, toto je jako match skin, který se fakt jako prostě hodí za mě, ale teďka ty další jsou za mě úplně v největším topu, jo, teďka, wow, OK, tady ta bomba přiletí, a tady to třeba udělalo takovou jednu, ale to s tou bublinou, to bylo hustý, to bylo úplně pin, který trvá strašně dlouho, než se celý udělá, to jako mazec, mazec. Teď. Hele, Sandina, legendary skin, úplně se to krásně hodí, protože koala a ještě usne, jo. Pes, tohle je za mě asi nejlepší, prostě Ruff za mě nevypadá tak dobře v základu, tohle vypadá mnohem líp, jo, tohle vypadá mnohem líp. Potom tady máme Jackinu, kde za mě se to hodí úplně skvěle taky, protože tady takhle dupe na té své skákačce. A tohle, dámy a pánové, největší bizár, co jde. Tohle je za mě úplně v topu, ten bull jde zase dolů, je úplně malej a má obrovskou hlavu. Za mě asi nejlepší je ten bull a ten Ruffs, jo. Za mě asi bull a Ruffs, za mě. Dejte mi vědět, který skin za vás je nejlepší, který podle vás je úplně nejlepší ze všech, jo. Dejte mi vědět, protože tohle je fakt úlet, že to tam dali. Bereme teda našeho Bula, který tam dělá úplný tričky ještě na té zemi. Dívejte se na to. Lol, prostě s tím jeho koněm, nebo co to je, to vypadá ještě líp. A tady. Počkej, ten pin to dělá i v tom pinu. Co? OK, to je docela cool, ale teď mi došly gemy, dámy a pánové, a já musím dokoupit s kódem Destro samozřejmě další. Dámy a pánové, chtěl bych vám strašně moc poděkovat za to, že sledujete videa, za to, že mě podporujete čímkoliv v torbě, ať už je to koupí merče, ať už je to kód Destro v shopu, nebo ať už je to právě sledování videí, protože díky tomu, že sledujete, že ty videa mají views, tak přicházejí i třeba spolupráce. A vy víte, že dlouhodobě spolupracuju se Shakes and Fidget, což je hra, která je i na telefon, a nebo to můžete hrát i v prohlížeči, na počítači. A já tady pro vás mám dva nový speciální kódy, takže pokud byste si chtěli zahrát, pojďte na to skočit a pojďme tam spolu zahrát na novém serveru. Jsem ve hře, budu moc rád, když si hru stáhnete, když ji vyzkoušíte a podpoříte právě mě tím tady v této spolupráci. Děkuju vám všem za sledování a že mě podporujete takhle. Určitě pojďte naběhnout na server 57, už jsem tady, vybírám tady svůj denní bonus. A vy, kdo jste úplně nový, tak začátek je prostě jednoduchý. Pojďte do hospody a tady plníte různé úkoly a těma se vylepšujete na zkušenosti. Já samozřejmě mám boostnutý účet, takže tady toho trošičku využiju a koupím si tady Griffin. Draka, protože ten mi dá lepší časy tady v hospodě a budu tady moct mít kratší dobu plnění úkolů. Ze začátku doporučuji brát ty s nejvíce zkušenostma, kliknu na to, tady se to odečte za pár vteřin, sundáte tady toho, který tam potom na vás vyskočí a dokonce jsme dostali i to brnko, což bylo zvláštní, nicméně tady potom vyberu třeba tady tohle teďka, na půl minuty to je, klidně tady potom u toho souboje můžete kliknout na přeskočit,
a mám tady něco na hlavu a teďka jsem dostal čtvrtou úroveň. Nicméně, teďka půjdeme do pluska vlevo nahoře a tady kliknu na zdarma a zde by měl fungovat Jakub Destro 57, jelikož nový server je 57, na ten se zaregistrujte a kupon byl úspěšně proplacen, ten můžete použít všichni zdarma a dostanete 57 hub na novém serveru, vyskočilo mi to vlevo nahoře, věřím, že vám to fakt pomůže ze startu, protože je to ze začátku fakt dobrý, koupíte si za toho i toho Gryffindraka, dostanete ho navíc i zadarmo a plus ještě dostanete i tenhle tvar nesmrtelnosti. Brutální boost na začátek, co prostě potřebujete a chcete a taky vlastně, když si potom ověříte e-mail, tak tam dostanete, myslím, ještě dalších 15 hub, takže ze začátku budete začínat skoro ze 100 hubičkama, což je dobrý, ne? Já si myslím, že je to fajn, je to fajn. No nicméně já jdu teďka do hospody dát 10. level, ať můžu založit cech a ať se ke mně můžete připojit. OK, už jsem na 9, dávám si tady ten lektvar a já vlastně jako ten lovec démonů můžu vstát, když mě někdo sundá. Mám tam prostě procentuální šanci 44% na to, že se mi vrátí 90% životů. Je to tam houba, vidíte to? Je event, využijte to. Ještě v neděli bude celou neděli ještě trvat, takže když tak si to stáhněte, ať využijete ten nedělní event a dáte celou tu hospodu, tady to potom ubyde a ještě potom můžete dopít za houby pivka další a vyexpit se mnohem víc. Teďka můžeme teda do toho podzemí a tady se nám to otevřelo a jsem zvědavý, jestli dáme to strašidlo hnedka takhle na začátku. No, nedáme. To budeme určitě potřebovat si koupit lepší zbraň, takže to určitě půjdeme udělat, ale ještě než to udělám, tak jdu založit ten cech a bude se to jmenovat jako jinde Czech Legion. Založeno, teďka tady ten erb nechám, ale vím, že mi už tady někdo, aktivní fanoušek, psal, že pokud budu mít cech, že ho mám pozvat, takže ho jdu jako prvního pozvat a vy všichni, až se připojíte na ten server, tak já tady dám prostě třeba od třetí úrovně, že můžete přistupovat sami a samo vás to připojí, když ten cech najdete. Takže Czech Legion, server 57, budu tady na vás čekat. OK, tak už jsem se vylepšil, měl bych ho dát a taky jsem se teďka dozvěděl, koukal jsem se na to, že to nefunguje ten lektvar, pokud mě usmrtí kouzelník a on právě kouzelník a máme tady první epický item, let's go, let's go, let's go. Let's go, tak to si určitě dám a teďka do toho podzemí půjdu zpátky a teď už by tam neměl být právě kouzelník a teďka to tady zrychlím, ale když si chcípnu teďka, tak bych měl mít šanci na to, že se oživím, tak uvidíme. To, teď jsem se oživil, hustý, asi to stejně nedám, protože ještě nejsem tolik vylepšený, je mnohem lepší, ale možná se můžu oživit i klidně dvakrát, to by bylo hustý a myslím si, že to právě tak funguje, jako Berserker, že to má víckrát, takže se můžu oživit klidně i víckrát, tak to je hustý, že to funguje. A dámy a pánové, teďka probíhá i event Elevator, který je přímo tady, když si to vykřičkujete vpravo nahoře a kliknete zde, tak pro vás mám kód právě k Elevatoru taky a můžete ho použít na jakýmkoliv serveru, kde hrajete, jo? A ten kód je, když půjdete zase dost zdarma a mělo by to být jako Jakub Destro podtržítko Hell a mělo by to fungovat. Mělo by to fungovat, kupon úspěšně proplacen a tady máte další věci, díky kterým se můžete prostě vylepšovat a být prostě na tom líp a to je právě těch 100 hodin, přeskakovat ty úkoly v hospodě, když tam bude třeba už potom čas třeba 5-10 minut a budou to těžší úkoly a máte tady další lektvar nesmrtelnosti a máte tady 25 klíčových karet a ty právě používáte v tom elevatoru vpravo nahoře, myslím si, že musíte být v nějakým cechu, takže klidně se v 57. serveru připojte za mnou a tady je 10 kobra a to bychom měli jako zvládnout. Tady zrychlím a tu bychom měli vypnout, jo, máme dobrý damage, takže i když, počkat, on to blokuje, oživ se, yes, jsem se zrovna oživil, kámo, tak to je super, pojď, yes, a už jsem ho porazil, to se mi právě přesně bude hodit, tady už je 12, to si myslím, že neporazím, dám přeskočit, jo, tak ten mě rozdrtil, musím ještě se vylepšovat a dávat tomu, co proto, abych tady samozřejmě ještě budu brát už mnohem lepší úkoly, protože čím větší level jste, tím lepší máte XPčka, tím lepší máte goldy a teďka dostáváme i dokonce ty hodiny, nice, nice, a právě vám tady ještě ukážu, když teďka splním tady vlastně celou tu touhu těch 100 bodů, který tady berete, tak potom právě už mi to došlo, ale tady vypiju ty piva a můžu si to tady právě doplnit a ještě jít expit dál. No uvidíte sami, až se připojíte na tenhle server, jestli už budu na vyšším levelu a taky od 10, dám vám radu, tady potom, samozřejmě takhle to neproklikávejte, ale potom se vám tady objeví album v čar obchodě a to si určitě kupte, protože to vám potom dává další expy, který si prostě dáte na sebe a tady sbíráte v albu všechny itemy, který prostě proti sobě, proti vám jsou a potom si to tady nazbíráte a máte větší expy v hospodě.
Yes, tam další podzemko, sice tam nejsou epický boty, ale jsou to boty a jsou dobrý, nejsou na mě úplně dobrý, to nevadí. Nicméně ještě vás poprosím o jedno, až se připojíte do cechu, tak tady je vylepšení a tu pokladnici a toho instruktora si prosím vylepšujte. Já vím, že začátku nebudete mít tolik goldů, ale abyste to aspoň třeba za 2 dny měli, nebo za 3 dny měli na 5 a 5, protože potom samozřejmě vím, že to chce houby, o to vás jako neprosím, ale abyste to aspoň měli na 5 a měli tady všichni ostatní další vylepšení ke goldům a další vylepšení k expo, když budete expit v hospodě. Pro dnešek teda ze Shakes and Fidget všechno, pokračujeme v Brawlu, díky moc, že si to zahrajete, stáhnete, vyzkoušíte aspoň na chvilku a uvidíme se na serveru 57 v mojím Čechu Czech Legion. Let's go, máme je tam, tohle dnes budeme potřebovat, protože utrácíme teda dost, ale za mě za fajn cute věci, ještě s výhodnýma 2 věcma. Jeden už jsem vám ukázal, ale ještě to není vše. Jinak toto teda beru skiny, který jako se hodí nejvíc k té postavě, jo? Tohle beru jako fakt, že se hodí nejvíc. Ale jak říkám, za mě Bull Ruffs nejvíc v topu. Jdeme se kouknout na ten pin. OK, spící. Prostě tam ještě vyskakuje. Ještě se probudí a pak zase usne. OK, OK. Pak tady máme Jackinu, která skáče na svojí odrážečce, ale bude prostě dávat bomby přes stěny i tak. A teďka tady skákající pin. OK. Ještě mrkne, ještě něco děláš, už nedělá nic, už nedělá nic, nicméně teď už tady máme našeho Ruffsíka s exkluzivním pinem a je tady nazdár, tady je prostě dobrý, to je pes, který se hodí k tomu psovi a prostě, dobrý to je, ukáž, tenhle tak poposkakuje, OK. Jako fakt je vidět, že některý i ten pen je jako lepší, takže aspoň vám to tady takhle můžu ukázat, abyste se rozhodli podle toho pinu, nicméně dámy a pánové, To není všechno, protože teď vám ukážu druhou speciální věc, která se s těma skinama pojí. A to, že když si je koupíte, tak dívejte se na to, můžete získat i speciální oferku, kde máte novou player ikonu plus spray k té postavě. Speciální spray k Edgarovi, speciální spray k Bibi, Tykovi, Bullovi, Sandy, Jackie a Ruffsovi. Special pin máte, máte special ikonu a special spray, pokud si koupíte tady tuhle, ještě navíc je to za 19 gemů. Já nevím, jestli to půjde potom kupovat, až prostě koupíte ten skin, protože ten skin za 8 dní mizí, já nevím, jestli potom bude v nějaké rotaci nebo něco, tady je sice ukázaný 184 dnů, ale já nevím, jestli ty skiny potom půjdou hnedka kupovat, nebo je třeba ukážou prostě za půl roku nebo někdy, nevím. Nicméně tohle vezmem taky. Za to, že se koukáte na videa, za to, že sledujete prostě, lajkujete, odebíráte, tak chci, abyste viděli tyhle věci, které tady jsou, abyste si je pořádně prohlídli i tady takhle, jak nám naskočej a prostě vypadá to skvěle. Tahle player ikona, tu si tam nejspíš dám, to je prostě dobrý, to si tam nejspíš fakt dám, takže určitě bude jako moje nová ikona a teďka tady máme Bull Spray, hustě, to vypadá dobře, tohle je taky cute player ikona, neříkám nic, to je dost dobrý, Sandy, a Sandy spící, kdo rádi spíte, dejte si tohle jako ikonu na Brawlu. A potom tady máme samozřejmě ještě Jackie. A tohle je cute, tohle je taky, když jste funny guy, funny pozitivní zelený guy, dejte si tam tohle. A nebo girl samozřejmě. A Colonel Ruffs. Tak tenhle je taky úplně roztomilej. Ježíš, já nevím, co si tam dám nakonec. Nevím. Moment. Musíme to nějak vymyslet. Která je nejlepší? Která se vám líbí nejvíc? Já tam dám tohle. Ten se mi líbí nejvíc. Ten se mi teď fakt líbí nejvíc. Bubinu mám celkově rád a s tím psem to vypadá dost dobře. No ale teďka ještě v shopu byl megabox a já asi, když jsme už nakoupili tolik gemů, tak dneska to lupnu. Byl bych rád, kdyby mi tam padla ta gadgeta na toho našeho milovaného Otise. Pojď. 2. Ne. OK, 3x vision, ale ne prostě. Ne, oni mi to nechcou dát, já to nechci kupovat. Z principu to nechci kupovat za ty coiny. Chápeme se. Takže, ne. Bonnie už je tady stříbrná, OK. Přátelé, klikám na Bibi, kterou nemáme na maxu, takže při dnešní příležitosti ji tam určitě hodíme a jdeme si tady vzít. Nový skin. A taky, samozřejmě, jdu zakliknout tady novej pin a spray už tam mám nahozený vlevo nahoře, takže dobrý a jdeme na to. Udělal jsem si z ní nakonec takovou defensivní lady, nahodil jsem tam i nový
gíry, který jsem dal shield, a tak mám tě, který jsem dal shield a healování rychlejší. Možná jsem si mohl vzít ještě i heal, teda shield klasický místo toho speedu, ale věřím, že tahle kombinace... Mám lagy jako prase, WTF. Yes, věřím, že tahle kombinace bude dost dobrá. Jenom tady musím zdrhnout. Sorry za ty lagy lidi, já budu asi muset něco udělat s Wi-Fi doma, protože očividně vidím, že problém už nebude na serverech, ale že už bude problém tady, že asi budu muset resetnout, když jsem to dlouho nedělal. Plesk! Jo, co, ona mi zdrhla. Tak to ani náhodou, holka. Počkej, to je, s tebou musím něco udělat. Yes, mám ho, dobrý. Teď se začnu dřív healovat a ještě si dám i heal svůj gadgetovej. A jedeme na to. Yes, trefil jsem ho tam, ještě jsem ho trefil tady, pojď, yes! To je super, pojď, ještě tady, jo, je tam. Musím zdrhat, ale můj tým má dost gemů, takže to je dobrý. Dobrý, dám si heal, tohle přežiju, tohle ne, nakonec jsem to nepřežil, ta mzačka mi tam ještě naběhla. Pěkně, tyk tam sundal. Teď jsem dostal stůl, teď dostanu další, ne, dobrý. Já stačí, když zaběhnu pro ten jeden. Pojď, začnu se healovat, ne. Dobrý, udělal jsem ze sebe štít, tanka, a ten tyk to mohl vzít, teďka tady sundám sendinu, nádhera. A ty tady sundám i tebe, dobře, to vede už ne, ale tady si pohraju s mzačkou, protože bude v rohu, let's go. Ten skin je dobrý. Počkat, spray. Yes, a pin, oh yeah, baby. Okendabler event, 80 z klasických plus 500 na quest, takže tímto bychom měli i splnit náš 70. tier. A přesně tak to i dámy a pánové je. Určitě plňte ty questy, protože je to mega výhodný ten Brawl Pass. Koukejte, kolik odměn tady mám a teďka budu stakovat big boxy. Děkuji dámy a pánové za sledování dnešního videa. Určitě pokud se přihlásíte i do Shakes and Fidget, tak mi uděláte velkou radost a podpoříte tím spolupráci, děkuju vám za podporu tímto způsobem a nejspíš ty nový skiny půjdu dál zkoušet se členama na Discordu, buď dneska nebo zítra, takže pokud jste členové, určitě buďte na Discordu, chci si s váma zahrát za to, že mě podporujete členstvím, tlačítkem připojit se dole pod videem a bohužel jsem teďka neměl tolik čas na nic a chci věnovat čas i s váma. Takže tak, pro dnešek všechno, uvidíme se příště, shake máte dole v popisku a uvidíme se u dalšího videa, koukněte na ostatní, který vám tady vyskočí okolo a mějte se hezky, užijte si ještě prázdniny, protože máte plno dnů a vy, kteří nemáte, tak good luck zítra v pondělí, mějte se hezky. Čau.